Znáte to lidi, máte tady Velikonoce, myslíte si, že půjdete krásně na pomlásku, ale místo toho vám vláda řekne, že ne kamaráde, na pomlásku nepůjdeš, půjdeš hezky do jailu. Nevím, jestli to je kvůli tomu, že jsem prostě asi evidentně někde nedostal respirátor a zase jsem momentálně teďko v jailu. To je fakt skvělý. Takže lidi, jo, je to tady, byl jsem zase znova zavřený do vězení. Vidíte lidi dneska u novýho videjka, kde momentálně teďko jsem na serveru Mindbreak.cz a dneska se koukneme na to, jaký tady si kluci pro nás připravili velikonoční update. Jak už si můžete všimnout, celá věznice se momentálně předělala do krásného velikonočního stylu a je tady až na mě teda, abych se přiznal, docela až moc barev. Ale o to nejde, hlavně o co jde, tak je tady to, že tady jim konečně přidali pomlásky a lidi, můžeme používat pomlásku jako fláka na dozorce, takže to krásně dneska vyzkoušíme. Kluci přidali dokonce i víc nějakých updateů, Martin mi to všechno říkal, dokonce i nějaký odznáčky a podobně, no to si dneska všechno projdeme, můžete se na to těšit. Ale hlavně, já se těším na to, až budu mít tady košík, budu tady sbírat vajíčka a potom si tady získám nějakou tu pomlásku, fakt budu mlátit dozorce, protože to bude největší sranda. No, samozřejmě si tady můžeme taky sbírat takovýhle stužky, což je taková taková novinka, což co si budeme, jako musím říct, že se mi to docela líbí. Co tak vypadá, tak evidentně asi i předělali trošičku resource pack, protože nevím, nepamatuju si moc, žma, díky moc za to, za mob, parádička. Nepamatuju si moc, že by tady byly nějaký takovýhle koše, ale pokud tady už byly předchozím době, tak jako i tak asi jsem tady už dlouho nebyl. A vypadají dobře, musím se přiznat. No ale my hlavně potřebujeme teda konečně ten košík, takže pojďme se ještě mrknout momentálně ven, protože to mě fakt jako asi nejvíc zajímá. Wow, ty krása ta duha, to je úplně superově. A ten zajíc? To je kralik. Pěkně s tím, Martine, povedz zajíc. Kralik. A samozřejmě tady máme dokonce i takovouhle velikonoční lokaci, kde máme úplně totálně všude vajíčka a zároveň tady máme takhle krásně vidět jakoby podle mě admin tým celý, no prostě všichni lidi, co se o to starají. A tamhle máme vlastně Bunnyho, jo, takže můžeme vlastně zajít za ním a ten nám dá krásný quest na to, abychom získali konečně košík na sbírání vajíček. Ale když se o to vrhneme na to sbírání vajíček, tak lidi, pokud se vám bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like, když ty bude přes 800 lajků, bude to fakt parádička a hlavně nezapomeňte se připojit na server, jo. No, koukněte se dolů do popisku videjka, máte tam adresu, IP adresu, kde se můžete připojit každou neděli večer. A nebo tam taky dokonce máte i odkaz na jejich Discord, kde většinou dávají úplně totálně nejnovější informace o tom serveru, kdy je otevřený, kdy není otevřený, kdy probíhá beta test a podobně. Fakt je to super a je to furt neustále se rozšiřující server, což je prostě paráda. Nicméně, my jdeme teda konečně za tím zajíčkem a čau Bunny. Takže ahoj, já jsem zajíček, co jsem přiskákal, kámo, já neumím mluvit ze své nory. Říkáš proč, no jsou přece Velikonoce a já tu samozřejmě nesmím chybět, vždyť musím každoročně ukrývat vajíčka. Nechci říkat, ale tahle ta tradice je hlavně v Americe. U nás je hlavně teda to, že prostě jdete někam do nějakého neznámého baráku, zatřesete tam takhle s nějakým proutím a oni vám většinou něco dají. A taky to většinou tak pak dopadá, že většinou spíš to, co vám dají, tak potom najednou zničí nic, potom někde vyzvracíte, protože byste opět totálně ožrali. Ne, že bych s tím měl nějaký zkušenosti. Nevadí, půjdeme dál. Tady je toho, ale rozhodně mnohem víc, než jen vec. Například tu máme novou eventovou hru Vládce hory. Musím říct, že je to dobrý pocit být vládce. Ani nevím, že to je nějaká eventová hra. No i jak jsem říkal, je tady toho mnohem víc. Můžeš zajít za Markusem, teď ti řekne, jak se plete pomláska a co je na ní potřeba. A jo, a taky zajít za Memcí shopem, ten má fakt krásná vejce. Ale jsou speciální nejen svou krásou. Tam určitě taky půjdeme, nebojte se. Běž si taky zahrát Vládce hory, je to zábava, takže si zatím měj a užij si Velikonoce. Nicméně, ale Bunny by nám snad měl dát nějaký questík, což jsou tady ty Velikonoce. Zjistit, co se tu děje, běž na vrchol hory ve sportu Vládce hory. OK, kde je hora? Kámo, horu musíme prostě někde najít. Teďko jenom najít horu. Cože? Aha. Tady máme Vládce hory, koukám, už jsem to konečně teda našel. Já jsem úplný demon, protože jsem se měl kouknout, teda jako sem, no nevadí. Nicméně, Vládce hory vstup. Vládce hory, vylez na horu. A máme tady krásnou pomlásku z roku 2021, takže parádička. Stačí, když vylezeme teda nahoru a to je jako momentálně všechno. Nebo jak vám jako ráně, jako jo, hele, přijel si quest, najdi obchodníka, najdi Markuse. Jako vážně se tady takhle momentálně jako jenom šviháte, to je jako všechno. To je jako, že fakt jako ráně, jako tady stačí jenom prostě se takhle mlátit do nekonečna a furt neustále jako se pokoušet vyhrát. To je všechno. No ne, že jako všechno, o to ani nejde, ale jako spíš jako, že já nevím, já bych to tady asi
24 hodin 7 fakt jako nedělal. Kluci evidentně se s tím mesi. Evidentně hodně zabávali. Zabavujou, kámo, já neumím dneska mluvit. Nicméně, vrátíme se teda zpátky. Vláci hory jsme teda lívli. Já si tady mezi tím tady samozřejmě vezmu nějaký chleba, protože už máme zase malý hunger. Máme samozřejmě hlad. Takže zajdeme teda za tím Markusem a MC Shopem. Markus je tady, který je týpek, který vlastně sbírá takovýhle krásný stužky. A to je vlastně to, co jsme vlastně sebrali tam předtím. A tyhle ty stužky vlastně za ně získáme jakoby vězeňskou měnu, takovou velikonoční. A vlastně za tu měnu, tady se vlastně můžete všimnout, já už mám teď 20 Easter měny, takže vlastně tím, že mu to budu neustále přinášet, budeme získávat furt neustále víc a víc Easter měny. A ještě zároveň potom dostaneme teda ten košík a když budeme sbírat tyhle ty vajíčka, tak za to vlastně taky získáme tu velikonoční měnu, proč furt říkám, že vánoční. No nicméně, ještě tady zajdeme do toho MC shopu, najdi obchodníka nebo obchod, koukneme se do toho obchodu a tady vidíte, že máme pomlásku, kterou získáme za 150 tý velikonoční měny. Což na jednu stranu je docela dost, ale myslím si, že dneska úplně to v pohodě to dneska zvládáme, takže si myslím úplně v pohodě, jo. Samozřejmě si jaký můžete i potom koupit i nějaký ty vajíčka, který vám dávají nějaký speciální schopnosti. Lízátko, to je zase nějaká pochutina, prostě jako jídlo tady, že jo. A nebo si můžete koupit samozřejmě velikonočního beránka, no kdo by to nechtěl. No nicméně, my jsme teda navštívili oba dva, takže já se jdu kouknout do Questbooky a najdi obchodníka. Přemýšlím akorát jako jakýho obchodníka, takže MC Shop najdi obchodníka, jasně, tak to je ten quest, takže když jsme to dali dan, vyskákej parkour v dole. Počkejte, že jasně. Máme jít momentálně teda do dolu, což vím, kde momentální chvíli teda je. Je to teda jako celkem kousek, nechci mi říkat, za chvilku možná bude začínat i noc, ale no, snad mě momentálně teda jako nepřizabijou, budu v to doufat. Důl je momentálně tady, takže stačí, když momentálně teďko dojdeme tady dolů, tady všude jsou ty vajíčka, což je super. A parkour by se měl nacházet, jo, tak tady ne. Já myslím, že parkour se nachází někde tady, tak počkej, to možná bude tady. Já si právě totiž moc jako nepamatuju tu cestu, která by tu měla být. Jo, vypadá to, že tady tudy asi. Ten parkour by snad neměl být nějak jako extra těžký. Vypadá to, že to je celkem jednoduchý, takže díky bohu za to. Takhle hezky vylezem. Dobrý, parkour, prostě pohodička, parkour master, nazdar. A tady máme slimíky, takže jenom přemýšlím, jo, musím normálně spadnout až dolů. OK, takže není problém, řekni mi jenom, kde bychom měli pak skončit. To je jako fakt tamhle beránek, kámo, takže půjdeme za beránkem. Skvělý, hned jsem spadl. Fakt, kámo, jsem úplně totálně nejlepší parkour master, že hned jenom takhle na tom mluvím a hned spadnu, ty kráso. Ale mám další stužku, takže super, hele. Takže beránku, co mi ty tady povíš? Oh, jsem získal krásný košík s velikonoční měnou. Nicméně teda nevím, kam s tím košíkem teda potom mám jako reálně zajít. To musíme ještě asi nějak vyzkoumat. A nebo prostě máš aktuálně 41 velikonoční měny. Možná stačí, když budu jenom sbírat ty vajíčka a když ty vajíčka prostě seberu, tak se mi ta měna normálně přečte. Musíme na to nějak přijít, takže já teďko tady asi nejspíš budu neustále běhat teda po celý věznici a budu sbírat velikonoční měnu, protože já chci prostě svoji pomlásku a já chci šikanovat dozorce. Vajíčka, vajíčka, kde pak jste vajíčka? Potřebuju vajíčka. Jako kdybych jich neměl dost, že jo? Ale vajíčko, tady máme zrovna vajíčko, takže jo, jedna Easter měna. To jako fakt za každý vajíčko získám jenom jednu měnu? Kámo, tak to je docela málo, teda jako abych se přiznal, ale jako co bych měl očekávat jinýho, že přece jenom. Ale jak dobrý, hele, tak aspoň mám tady tyhle tři ty stužky, takže ty dáme tady tomuhle tomu týpkovi a máme teda 15 těch tý měny, jo. Takže už mám teďko 59 velikonoční měny. To zase na jednu stranu není málo, to mi přijde celkem docela dost, takže to je celkem paráda. Nicméně, my musíme mu teďko jít do cel, nebudem mluvit, a měli bychom teda asi se jít vyspat, takže se mi potom asi to nějak vyresetuje. Dobrý, týpek mi teďko tady majznul, skvělý, já myslím, musím najít svoji vlastní celu, já vůbec nevím, kde mu teďko já bydlím, tyjo. Jo, tady, easy, pohodička, tady já bydlím, takže pohoda. No a dobrý, takže v podstatě počkáme do další noci, vyspíme se a doufám, že další den už konečně budu mít teda tu krásnou pomlásku. Zatím momentálně jsem nasbíral 12 ze 13 čokoládových vajíček a vypadá to, že toto je evidentně poslední, takže 13 z 13, paráda. A máme tady dalších 5 oranžových stužek a vlastně mě by zajímalo, co vlastně můžu získat za ty čokoládový vajíčka, že jsem jako je všechny pozbíral, víte co, to by mě jako celkem reálně zajímalo. Jinak mám 92 tý velikonoční měny, což je docela dost podle mě jako, protože přece jenom docela dlouho jsem to teďko sbíral, ale já teďko odevzdám ještě tyhle ty oranžové stužky a uvidíme, co se teda bude reálně dít. Takže hele, Markusy, tady máš oranžové stužky, díky za dalších 25 a nějaký dárek mi darpal. Počkej, co jsem dostal? Sebral si jednu Easter měnu a počkej, on mi dal pomlásku, oh, jakože dárek, takže já ji nemusím teď kupovat, no tak to je super, počkej, v tom případě máme 118 velikonoční
vánoční měny. Na MC Shopu si můžeme tím pádem koupit něco ještě jiného. Co bychom si mohli koupit? Co si koupíme, lidi? Velikonočního beránka, maximálně na jídlo. Ale jako nevím na co jiného. Tajemné vajíčko, pytlík s vejci, ty kráso, já vůbec nevím, co si mám koupit. Voucher na bany označek. 175 velikonoční měny. Jak si z nimi srandu? Abyste viděli, lidi, k čemu jsou teda ty odznáčky, tak v podstatě tady dole máte nástroje. A vy si vlastně můžete takhle tady přejít na ty odznáčky. Já mám velikonoční vejce. Oh, nice. Tak to je vlastně v podstatě za to, že jsem sebral teda všechny asi nejspíš ty čokoládové vejce. Napíšu, že čauko. A mám tam to vajíčko. Vidíte to vajíčko, lidi? To je prostě krásný odznáček. To je prostě super. Jako ne, že ne. Ty odznáčky se mi docela líbí, že máte takhle prostě před jménem. Ale ty odznáčky můžete fakt dostat jenom jako, jak to říct, prostě nějak speciálně. Protože tady je teda možnost, teda, že si můžete teda u tohohle týpka koupit nějaký special bunny odznáček za 175 velikonoční měny. Ale ty ostatní teda momentálně teďko nevím, kde si můžete koupit. To asi se na to, když tak potom musíte kouknout jako vy sami. Nicméně tady můžete vidět, kdo všechno má právě ty odznáčky. Tady právě jako má třeba takový toho krásného králíčka, nebo tady má Martin má hvězdičku, nebo Moon tady má prostě krásný měsíc. Prostě fakt kdo pěkný. A i dokonce i je to, je tady právě Dave má tu leštičku. Jo, to je taky fakt paráda. Jako mi se hrozně líbí, že furt neustále tady jsou nové věci, které furt jako ten, jak to říct, ten váš feel z té hry, furt neustále se to tady mění. Což mi se mi hrozně líbí, abych se přiznal, ale jakože dneska asi neuděláme kompletně všechno, co bychom asi ráno jako měli udělat, protože co si budeme, to bude na hodně dlouho, abych to tady všechno jako nazbíral. Škoda, že dneska nezískáme ten bunny odznáček, ale třeba aspoň jako ještě dneska se mi to třeba povede, abych ten odznáček aspoň měl, chápem se. I tak, lidi, určitě se nezapomeňte kouknout dole na jejich Discord, kde to máte teda všechno vypsaný, kdy a jak prostě budou otvírat server. Teda ten velikonoční event by měl být ještě tuhle tu sobotu nebo neděli, co tak mi říkal Martin. Když tak, Martine, napiš to tady snad nějak jako pode mě, aby to tam snad bylo napsáno, kdy přesně ještě ho budete otvírat. A to by bylo asi tím pádem všechno z tohohle videjka. Já doufám, že jsem řekl snad všechno. Ono tak či tak věřím tomu, že jsem řekl ani ne polovinu, protože jsem hrozně dement, ale snad si to když tak užijete sami a třeba na všechny ty nové věci přijdete taky sami. Tak jo, uvidíme se někdy, lidi, nějakého dalšího videjka a zatím se mějte. Čus.